Dovedu si představit, jak prostě člověk, který sleduje um, no, ty otázky bezpečnostní na úrovni Irák, islámský stát, tak jak najednou mu to, jestli někdo má nebo nemá auto um, někde, připadá celku směšné, ale dá se na to zase navyknout. A já se teď ptám jenom, v jakém stádiu toho návyku jste. Už vám přijde um, docela důležité, když se někomu něco stane v tom, osobním životě, nebo když porouchané auto někam musí někomu odvést, nebo když nedostane dobré stejky na víkend, nebo jak to máte? Já myslím, že jo, že už že ty dva roky, že se mi to povedlo. Mě právě hodně vylečila ta moje Toyota skutečnost, že jsem ve Vyslankyní v druhé nejméně osídlené zemi na planetě. Je docela zajímavá. Spolu s tím, že vlastně většina obyvatel Namibie, že u těch takzvaných velkých řek, Zambezi, Kunene, k Kvando Kavango na severu. Takže ta realita namibijská je ještě, ještě vlastně suší, než je třeba realita mongolská. A když si vezmete auto, já jsem zatím ujela nějakých 70 tisíc kilometrů eh, řídit s vlastníma rukama vlastní Toyota a jedete na celý dní stanovat člověk sám nebo člověk s jedním dalším člověkem. Počkejte, nebojíte se? Opravdu se ani trochu nebojíte? No tak... Um... Já bych řekla, že ne. Tak jako člověk je ostražitý, protože jsme v zemi, kde je spousta hadů a to je tak jedna věc, na kterou člověk musí dávat pozor. A druhá věc je, my skutečně ne, v Namibii je velmi málo těch asfaltových silnic, ale je tam velká řada těch prašných cest, ale to krásné ne. je mimo ty cesty. A Takže tak chodíte mimo ty cesty. auto, kdy, kdy jedete vlastně po skalách, ježdění po písku, což vypadá hděsně hrdině, to, to, fakt není až tak hrdinství, ale siždění břidlicových skal je docela náročný, takže já mám jednu jedinou starost pořád dokola, už, už jí sdílejí mý dcery a všichni okolo nás jsou píchlí pneumatiky, protože někdy je to opravdu, to auto na vás padá a když člověk musí sám uprostřed ničeho na takže... skalách vyměnit pneumatiku na kole, není to jednoduché. To rozumím, nicméně když se třeba ubytujete na noc ve stanu, který si sama postavíte, na části zcela neobydlené, na míbě, kuž od cesty, kterou jste přijela, a vy se nebojíte. To znamená, buď, že jste odvážná. A nebo já to nebudu doříkat. je strašně krásný. Jo. A teď já se chci vrátit k té planetě, protože i to je další přeskok právě k té svobodě. Že jo, Tak ty války většinou jsou tam, kde je civilizace. A po mnoha letech civilizace já si nějakým způsobem hodně rovnám život přemýšlením. Namibě má vlastně asi nejkrásnější hvězdnou oblohu na světě. Dnes to je Namibě a Chile jsou dva takové státy, odkud lze pozorovat prostředek mla dráhy, ale Chile už má dneska poměrně vysoký stupeň světelného znečištění, Namibie ho nemá. Takže si člověk může sahnout rukou na téměř barevnou mlečnou dráhu, to je jeden z krásných jevů. Jsou kusy Namibie, kde vlastně ten povrch země je dvě miliardy let starý. Takže jste sám mezi hvězdama, dvou miliardovou historií planety a občas, občas vidíte zvířatelé, tak, který takhle procházejí kempingem, ať už jsou to sloni nebo nějaké antilopy. A najednou si člověk začne uvědomovat to strašně moc svoje vlastní bytí a zpátky se vracím k tomu, k té odpovědnosti za planetu. Ten pocit života na planetě, ten dotyk spouští s hvězdama, s větrem a s klimatickou změnou, teda bohužel v tom špatném slova smyslu, s tou vlastně vlastní opuštěností v tom vesmíru. To je strašně krásný pocit a ten, bohužel, jako tak, jak mám ráda Prahu, a jsem tady strašně ráda, tak tenhle pocit svobody já a vlastně vesmír, to je, to je zázračná věc. Souhlas naprostý, ale s tou odvahou to máte jak přeci jenom. Já bych se držela těch přízemnějších témat. Prostě vy jste odvážná žena a nebo si tak vůbec nepřipadáte? Já si teda tak vůbec nepřipadám. Já mám bohužel jednu vlastnost, která se mi zhoršuje a vadí mi to v mém povolání. Já se třeba strašně, každý se bojíme něčeho. Já se začínám strašně bát turbulencí. Lítání v Africe v poledne v těch větrných období Přelomů z suchých a dešťových v období, třeba, když vám to letadlo opravdu padá o těch. <laughs> tak, tak, tak jsem úplně spocená a modlím se a každý další let se modlím. Tak já si, já si skutečně myslím, že každý máme své, své starosti a rozhodně si. Já nevím, já si myslím, že když si je člověk a, jakoby vyrovnán se sebou, se svou rodinou, do jisté míry i s tím pánem Bohem, ať už ho vnímáme v jakékoliv podobě, já si myslím, že ho nakonec vnímá každý ne nes, nutně jako toho katolického pána Boha, ale nějaký princip té planety a nebo dokonce něčeho daleko přesahujícího tou planetu. Takže vám to dává, já bych řekla, pevnost a ta odvaha už nějak souvisí s tou pevností.